Zadravo. Zadravo. dravo. Jak to myslíš, že nevíš, co říkám? Když se v Srbsku každé ráno takhle říká dobré ráno. A já nevím. Snažím se tady rozšířit naše kulturní hranice. Dobré ráno. Modlím se, abyste se dnes měli dobře a abyste byli připraveni číst se mnou Markovo evangelium. Jsme v páté kapitole a studujeme život, službu a nakonec smrt a vzkříšení našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. A modlil jsem se, než jsme začali nahrávat. I můj spolupracovník tady modlili jsme se, on to vedl, aby dnes zaznělo něco, co vám požehná a povzbudí vás, protože to všichni potřebujeme každý den. Takže jsme se modlili, abych pro vás mohl být nějakým malým požehnáním. Takže čteme a dostali jsme se k tomu složitému, trochu komplikovanému příběhu o Ježíši, který přišel přes Galilejské jezero. A teď potkal zástup a je tam představený synagogy jménem Jairus, který říká, jestli bys prosím tě nepřišel a neuzdravil a nepomodlil se za mou dceru, které je 12 let a je blízko smrti. Cestou k němu za ním přichází žena a dotýká se lemu jeho šatů. 12 let krvácela. Je uzdravená. Jak jsme se dozvěděli při čtení, pán jí říká, cero, tvá víra tě zachránila. Jdi v pokoji a buď uzdravena ze svého trápení. Ještě když mluvil, přišli lidé z domu vůdce synagogy a řekli, Tvá dcera je mrtvá. Proč ještě obtěžuješ učitele? Jinými slovy, je povšem. Je příliš pozdě. Když Ježíš přeslechl, nebo tady v mé Bibli Christian Standard Bible, poznámka tady je možná může znamenat ignoroval. Když Ježíš zaslechl nebo ignoroval to, co bylo řečeno, řekl vůdci synagogy, Neboj se, jen věř. Ach, ty dny jsou pryč, pastore. Víš, že Bůh už nedělá zázraky. Víš, prostě to vzdej. Vzdáváš se okolnostem? Všimněte si, co se tu stalo. Představený synagogi Jajus má víru, že přijde za Ježíšem s problémem. Teď ale možná přichází zdržení při rozhovoru s tou ženou nebo cesta po silnici. A vše je teď k ničemu. Je příliš pozdě. Je konec. Mohlo to vyjít, ale už je to pryč. Kolikrát v životě jsem tomu čelil já nebo ty, věřit Bohu za něco, jak nejlépe umíme, ale pak se okolnosti zdánlivě obrátí proti nám, mysleli jsme, že je tu šance, ale teď už ne. Ten člověk musel být tak skleslý. Právě zjistil, že jeho dvanáctiletá dcera která mohla být jeho jediným dítětem, nebo jedinou dcerou, nebo nejmladší, nebo cokoliv jiného. Jistě k ní má silnou vazbu. Jairus, představený synagogii, byl pravděpodobně farizej. Takže pro něj byla cesta za Ježíšem velkou ztrátou tváře. Jakýmsi ponížením, protože to byli odpůrci Ježíše Nazareckého a tady kvůli stavu své dcery prosí o pomoc. A jak musel být zdrcen, když přišli poslové a zastavili celou karavanu. Ať už učitele neobtěžuje. Tvoje dcera je mrtvá. Ježíš to přeslechl. Nebo to jen ignoroval, protože se neřídil tím, co si lidé mysleli. Je to Ježíš, syn Boží. A řekl, nic se neboj, jen věř. Nic se neboj, jen věř. Pět slov. Nemůžeme je dnes aplikovat na nás? Nebojte se. Čeho? Situace. Z negativního obrazu, který je vám předkládán v souvislosti s něčím, co vás znepokojuje. Neboj se. Strach nikdy není boží vůlí pro nás. Bůh nám totiž nedal ducha strachu, úzkosti, chvění. Nic se neboj. Pět slov. Jen věř. Stejně jako té paní, která se právě dotkla mu jeho šatu, řekl, tvá víra tě zachránila. Ano. Ano, tvá víra tě zachránila. Jdi v pokoji a buď uzdravena. Ne vždyť Ježíš uzdravuje. Ano, je to pravda. Veškerá moc je v Ježíši. Všechny zázraky se dějí skrze Ježíše. Všechny odpovědi na modlitby se dějí skrze Ježíše. Ale bez víry neexistuje žádné spojení. Jak se dozvíme již brzy, když budeme číst Marka? Bez víry není možné se Bohu líbit. Bez víry máme tendenci se bát. Pokud nejsme oddáni pánu, nakonec ho neseme sami a je to pro nás příliš těžký. Petr píše, svěřte na něj všechny své starosti, neboť on se stará, něžně se o vás stará, řekl Petr. Ať už tedy dnes čelíte čemukoliv, chci vám pomoci. Nechci jen číst dál a intelektuálně říkat, pojďme zjistit to a to a co znamená řečtina v tomto verši. Pojďme to duchovně aplikovat na nás. Dnes přede mnou stojí věci, o kterých vím, že je může udělat jen Ježíš. Na některé věci myslím právě teď. A pokud si nedám pozor, mohou ve mně vyvolat úzkost. Jako pastor v církve čelím někdy velkým problémům, velkým horám. Ale co ty a já společně? Protože já jsem stejný jako ty. Nejsem nikdo výjimečný. Nebojíme se. Věřme. Věřme v Ježíše. Modleme se společně. Pane, přinášíme ti dnes věc, která nás trápí horu, která se zdá být ta vysoká věc, která nám láme srdce. A ty jsi neotálel, tvé načasování je vždy dokonalé, ale řekl si nám to teď jen věř. To je příkaz, jen věř. Věřím ti. Za sebe a své přátele se modlíme, aby to vše bylo k boží slávě. Amen. Nashledanou příště.